Bibi, kuk, Bibi, kukuč. Jde zase ta Katka. Už klouže dolů. To není, ale to není on, to není asi ten správný kulatý. Ty jsou dál, tamhle začínají. Tamhle jsou ty velký kulatý šutry. Karel. Karel? Dobrý? Pět měsíc. Karel si dosednul. A vodu. Happy birthday, Luke. Dík. Kde máš to pivo? Ano. Já mám takový bombonění, to člověče. Krákař. Mně přijde, že mi pořád nemí. Víš, jako kde, kdo máš?